Hezký večer, moje jméno je teda Borek Bernard ještě jednou. Já jsem tady za projekt, který se jmenuje VersionPress. Jehož cílem je vlastně dostat kompletní WordPress weby pod verzovací systém Git. A tohle je takový, nebudu tady mluvit přímo o tom version pressu, je to spíš takový nějaký moje zkušenosti s tím, jak se snažíme to pojmout jako projekt, je to poměrně náročná záležitost, nedá se to udělat jenom po večerech, takže právě musíme na to nějakým způsobem získávat peníze, je potřeba nějak financovat ten provoz, vývoj toho pluginu, takže s tím mám za poslední rok až dva nějaké zkušenosti, takže bych se tady o to teď rád podělil. Proč je vůbec ten WordPress jako trh zajímavý? předně pohání hrozný množství webů, v součtu jsou to nějaké desítky milionů webů po světě, 23% webů z top 10 milionů na světě používá WordPress jako svůj systém, což je ohromný číslo. To nějaká statistika, kolik blog postů vznikne každou minutu, bohužel to teda nebylo 1024 ještě, když to bylo, ale skoro. Tady nějaký grafík, aby teda bylo vidět, jaký je poměr WordPressu vůči všem dalším alternativám. Druhá nejčastější alternativa je, že, že tam není žádný znám, známý CMS, -ko, jinak všechno ostatní, jako Drupal, Joomla nějaký další, jsou v podstatě v fouzovkách zanedbatelný oproti WordPressu. Možná ještě líp to ukazuje tenhle ten druhý graf, kdy to je nějaký vývoj v čase tady linka nahoře je WordPress a tady ty linky dole jsou všechny další CMS z těch populárních. Jo. A A je vidět ten trend trošku, už to není moc, ale ten WordPress pořád roste na to, že pořád tak velký není to jako Internet Explorer, který prostě sice měl třeba pár let zpátky slušný podíl, ale padal. Ten WordPress spíš má pořád tendenci růst a ostatní CMS mají spíš tendenci pořád klesat. Takže tohle jenom ukazuje na to, že nejspíš ten WordPress dělá asi něco dobře, když je pro lidi tak lákavý. No ten WordPress, pokud se na něj podíváme jako na nějaký trh, pro který vy můžete dělat témata vzhledu, pluginy a tak dále, tak má určitý specifika. <coughs> Především z našeho pohledu, z mýho pohledu, je tam velký vliv, je tam velký tlak na to, aby ty věci byly zdarma, protože na WordPress.org tam dokonce, co se pluginů týče, tam vůbec nemůžou být pluginy, které jsou premium nebo komerční. Tam jsou prostě povolený pouze pluginy, které jsou 100% GPL, jsou k dispozici zdarma, je jich tam 530 tisíc, takže ta komunita tak nějak očekává, že prostě věci pro WordPress budou často zdarma. Jo? Jsou nějaké výjimky, dá se v tom nějak jako i podnikat v filozofkách nebo prodávat ty pluginy, ale je to relativně těžké v tomto na tomhle trhu ve srovnání s cinema. A Potom druhá věc, co jsme tak zjistili, vlastně z nějak vlastní praxe, jak, jak vlastně hodně je amerikocentrická. Jo, Desítky milionů webů po světě používají ten WordPress, ale nějaký jádro, který můžete z začátku oslovit, je poměrně malý a je hodně. Uh, Americe. Takže to, to, že jsme někde z východní Evropy, Američané často ani nevěděli, kde naše země je, tak byl třeba problém, my jsme měli Kickstarter kampaň v fulzovkách, Češi ani nemůžou být na Kickstarteru, pokud to nevíte, takže pokud byste chtěli třeba udělat nějakou vlastní crowdfunding kampaň, tak buď to musíte založit firmu někde třeba v Anglii nejblíž, nebo to musíte dělat nějak jinak a pokud třeba máte self-hostovanou kampaň, což byl náš případ, tak tam právě budete mít problémy s tím, že kupa těch Američanů se na vás dívá podezřívavě už od začátku, jakože proč nejsou na Kickstarteru, oni si myslí, že každý může být, když oni můžou být, a kdo ví, kde jsou, jestli to není nějaký podvod a tak dále. Takže to uh, tohle trošku. A třetí věc, už jsem to trošku nakous, GPL licence, to je docela zajímavý téma, takový technický, tak u toho se chviličku zdržím. Uh, GPL licence je obecně z mého pohledu dobrá pro uživatele, a riskantní, nebo jak to nazvat, pro autory těch projektů. A to z tohohle důvodu, pokud, pokud jste nikdy neviděli ty základní GPL svobody, vlastně, tak jsou tam čtyři, už třeba ta první, že kdokoliv může váš software jakkoliv používat pro jakýkoliv účel, může ho i zkoumat, může ho modifikovat, může ho redistribuovat a to jak v úplně identické podobě, v jaký to získal od vás, tak i v nějaký upravený podobě. No, takže ty svobody jsou opravdu velký a ty, ty důsledky jsou o, především pro praxi takový, že my třeba ten, když za náš version press chceme nějaký peníze, tak teoreticky každou minutu se může stát, že si to někdo koupí a pak to dá všem ostatním zadarmo k dispozici. Je to naprosto legální, může se to stát každou chvíli. No, takže v tomhle je určitý riziko pro nás, jako pro vývojáře nějakého pluginu, pokud jsme, řekněme, závislí na těch příjmech a teď kdokoliv vlastně to může dát zadarmo nebo levnějíc, prostě o 10 dolarů levněji než my a tím nám přetáhnout velký množství uživatelů, může se to stát každou chvíli. No, co se týče GPL ve světě WordPressu, tak názor toho nejvyššího Matamu Lenvega je, že každý plugin i téma vzhledu by mělo být, musí být podle jeho pohledu 100% GPL. Vychází to z nějaký se nechal udělat nějakou právní, právní posouzení ty situace a tam to nějak vyplynulo, že vlastně každý plugin, každý téma vzhledu je odvozená deri derivative work, je to odvozená práce od WordPressu, což je podle mého názoru teda minimálně dost sporný, mnoho lidí si myslí, že to je sporný, nicméně ten nejvyšší v tom ekosystému tvrdí, že všechny pluginy musí být GPL a není moc dobrý nápad se tomu snažit nějak bránit. Pár let zpátky byly Byly takový, že samozřejmě historicky existovaly pluginy nebo témata vzhledu, které měli proprietární licenci, nebyly GPL, měli velký problém právě s matem Ulenwegem. Snad asi nikdy nedošlo k soudu, pokud vím vyloženě, ale bylo je tím minimálně vyhrožováno. Jsou weby ve světě Wordpressu, například ten WP Tavern, který vůbec nenapíše o pluginu, dokud není 100% GPL. Takže prostě, pokud chcete vejít na tomhle trhu, v podstatě de facto musíte být GPL, ať se vám to líbí nebo ne. Jo, takže tak to tam je. Jak ten svůj vlastně projekt nějakým způsobem chránit v filozofkách, Pokud to vůbec jde. Jedna dobrá věc, kterou je potřeba vědět, je, že. Vlastně s tím kódem dáváte lidem ty práva k tomu kódu, takové ty čtyři základní svobody, které oni k tomu mají, ale oni nemají vlastně právo používat ten váš název, ten, tu značku, na, na to máte trademark vy, takže například nám se může stát, že nám někdo jako forkne VersionPress, ale nesmí to dál distribuovat jako VersionPress, musí si najít nějaký vlastní jméno, což je pro ně třeba nějaká nevýhoda. A druhá, taková je, takový nejlepší způsob, jak chránit svý příjmy, je prostě být skutečně nejlepší. My si musíme být dostatečně, třeba v našem případě, musíme si být dostatečně sebevědomí, že když nás zítra někdo forkne, takže my budeme ten náš produkt vyvíjet líp než oni. Jo? Třeba z toho důvodu, že jsme prostě nad tím strávili poslední dva roky a oni, pro, pro ně to je novinka. Takže oni, když budou mít bug v tom jejich jakoby, forku, tak oni ho nebudou třeba schopni opravit, my ho budeme schopni opravit pro ty naše uživatele. Takže spíše je potřeba konkurovat na této tý úrovni, že jste prostě lepší než, než ty lidi, co vás chtějí forknout, na, na to asi víceméně sází většina těch lidí. Ale po, pořád je potřeba mít na paměti, že pokud vás někdo skopíruje a dá vás k dispozici dál třeba za poloviční cenu, tak jedná naprosto legálně. Tak uh, určitý nějaký tržní příležitosti, který vidím ve světě toho WordPressu, jsem je rozdělil na, na pár takových kategorií. První je, že se můžete snažit vylepšit WordPress jako takovej. A druhá věc je, že pro ně můžete dělat nějaký témata, vzhledu a pluginy. A třetí je, že můžete se snažit nad WordPressem pojmout to jako platformu a snažit se nad tím postavit třeba nějaký, nějaký DevStacky nebo Frameworky a, a tak dále. A co se týče toho vylepšení platformy, tak například my se do ní snažíme dodat verzování, takže to už nemusíte dělat, to už je vyřešená záležitost. Jo, ale jsou tam i další věci, spíš to asi není úplně postavit biznis třeba na, na něčem jako vylepšování vyloženě toho editoru, který je uvnitř, ale pokud uh, vy jako jednotlivec by vás tohle zajímalo, tak určitě uh, dá se v úzovkách proslavit v této komunitě tím, že třeba se stanete core commiterem a Vylepšíte třeba ten vizuální editor. Kolem toho se teďka děje hodně úprav, takže nějakou třeba soukromou osobní kariéru si můžete postavit docela snadno na, na WordPressu. A potom, takový asi co, co lidi dělají nejčastěji, nebo kde, kde je tak v úvozovkách nejjednodušší vydělat na tom WordPressu je dělat nějaký témata vzhledu. Tam jsou skutečně velmi, uh, velmi úspěšný výváři témat vzhledu, který jsou i, teď nevím přesně z hlavy čísla, ale četl jsem články, že vydělávají opravdu velmi solidní peníze tím, že prostě vyvinou hezký téma vzhledu, udělají mu dobrý marketing, prodávají ho přes nějaký marketplace, těch je několik. Jo, takže uh, myslím si, že kdyby se vzal objem těch prodaných témat z ledu a sečetli se ty dolary, který prostě uživatelé WordPressu platí těmhle těm lidem, tak to je asi největší jakoby podmnožina toho trhu WordPressu. A vlastně tím, že jste tady většinou frontendisti, tak je to možná i takový nejbližší řadě z vás. Ten Film Forest je takový asi největší trh témat vzhledu, berou si docela slušný podíl, ale zase máte velkou, velký prodejní kanál, takže je to obou straně docela výhodná záležitost. I, i pluginy existují, jsou, tady jsou nějaký příklady velmi komerčně úspěšných, známých pluginů, byly tady změněny třeba Gravity Form s Honzou na začátku, jo, formuláře to prostě, ty jsou těžce za vodou, a to taky prostě skoro každý si koupí a nestojí to malý peníze, takže fakt jako vydělávají hezky, ten tůs tady byl taky zmíněný. Easy Digital Downloads, to je, když chcete prodávat nějaké věci elektronicky, tak tyhle ty Easy Digital Downloads je nějaký plugin, který to zjednodušuje. Pak různý zálohovací řešení jsou typicky placený. Vždycky najdete nějakou alternativu zdarma a najdete i placený záležitosti. Takže těch pluginů je celá řada, všechny tyhle lety nemůžou být na WordPress.org, takže to je takový trochu blbý, když vlezete do WordPressu do tého administrace a chcete si přidat nový plugin, tak tam je vyhledávací políčko, tam zadáte třeba to backup body a ono to nevrátí nic, nebo možná nějaký podpůrný pluginy, ale nepřímo ten backup body, protože ten nesmí být na WordPress.org kvůli těm pravidlům, jaký tam mají nastavený to připadá trošku zvláštní, protože pokud se nepletu, tak a, co se týče téma zhledů, tak, tak ty, můžou být na WordPress.org i komerční, i prémiový zhledy, ale pluginy ne, ty musí být vyloženě zdarma a 100% GPL nekomerční. No a potom na poslední kategorie docela zajímavé, myslím, že tady byl změněný Roots nebo Sage, což jsou takový, a, řekněme, a devsteky, nebo kteří snaží se to dost modernizovat, způsob, jakým třeba způsobem se vyvíjejí ty ty WordPress témata vzhledu, takže někteří lidi na tom zase mají postavenou nějakou docela slušnou reputaci tím, že vyvinuli nějaký devstek nad, nad WordPressem a, a lidi to používají. Tak, a co se týče konkrétně jako příležitost pro frontendisty, tady byl vlastně před... Týdnem byl v Praze WordCamp v vyloženě, což je jako a poměrně velká akce, koná se to na mnoha místech po světě. Je to oficiálně zaštítění tou WordPress Foundation. A tam vlastně některé přednášky se věnovaly tomu, kam bude směřovat do budoucna třeba vývoj těch témat vzhledu. Pro mě osobně to bylo velmi zajímavé, protože se tam zmiňovaly technologie jako JavaScript, React, a tak dále, jo, takový dost, dost, moderní záležitosti, který člověk nemá moc s tím WordPressem spojený, tam se většinou mastí nějak to vošklivý PHPko s vošklivým HTML, jo, ne, většinou to není moc hezký ten vývoj, ale automaty chápe, že je potřeba pokročit někam dál a i jeho vývojáři vlastně tím tím stěnem někam jdou, takže tam je to celkem zajímavý, bych řekl. Na WordPress se totiž nově dá dívat jenom jako na API. Jo, Standardně, jak to fungovalo historicky, je, že všechno se dělalo na serveru, PHP natáhlo nějaký data z databáze, překonvertilo je do nějakého HTML, co se odeslalo do klienta a ten browser v podstatě nic nedělal, jenom to zobrazil. Jak se dá na WordPress podívat jinak, je jako, že to je v podstatě jenom nějaký API, ten server nám vrací pouze nějaký JSON data a to všechno zajímavé vykreslování se děje na klientovi, třeba právě pomocí Reactu nebo celkem čehokoliv. To mě osobně připadá dost zajímavý a jako příklad tohohle přístupu je třeba tahle prezentace jako taková. Já tady zkusím switchnout. Tohle je WordPress sajta, kde každý slide je jeden post na té bázi. Jo, takže takhle nějak vypadá prostě každý ten slide, má to normální backend, můžu to naeditovat přes tohle. A tady se podíváte, to URL pořád vypadá dobře, je to pořád snadno nějak krolovatelný různýma těma krolerama. A když vlastně mačkám šipky, tak se mi mění URL, mění se mi s nějakou animací ten slide. Takže tohle všechno je možné, tohle je implementovaný konkrétně v Reactu. Data tam běhají právě přes nějaký JSON API, který se zhruba do půl roku stane standardní součástí WordPressu. Dneska je to externí plugin, který je potřeba nainstalovat. No a asi pro nějakou rychlou ukázku to stačí. Takže z mého pohledu tohle je nějaká budoucnost, docela technicky zajímavá bych řekl, pokud jste frontendisti, myslím si, že by si někdo mohl snadno udělat reputaci na tom, že udělá třeba nějaký React stack nad právě tímhletím WordPressím API a nějaký hezký featureky tam okolo. Ještě teda, když už jsme u toho ukážu, třeba výhodu, tady na tom webu mám zprovozněný ten náš version Tady vidíte, že já mám celý ten web kompletně hostovaný na GitHubu. Dneska jsem to připravoval, takže doma na velkém počítači jsem ten web prostě vytvořil, pušnul jsem to na GitHub, potom tady na nočasu jsem si půlnul všechny ty data z GitHubu. Jo, vůbec jsem nedělal žádný MySQL dump nebo něco takového, databázy vůbec neřeším komplet informace jsou uložené v Git repozitáři, potom u sebe na času jsem akorát spustil nějaký příkaz, který mi vlastně překlopí tu Git repozitory do funkčního webu a, a, takhle by měl zase podle mě fungovat z vývářského pohledu ten nějaká práce na tom WordPress webu, jo? že neřešíte databázi, nějaký dumpy, to je hrozně těžký problém synchronizovat práci více vývojářů nad jednou databází, to je to složitá záležitost, ten náš version press se to snaží řešit, takže celá tahle prezentace v mě připadá jako poměrně moderní stack, kdy prostě je to všechno kompletně verzovaný, používá to cool technologie typu React a, tak dále, takže děkuju.